zajisté všichni poznali. I když to má se trošičku vyšší od té, co zde máte milosti vy. Toto je starší typ jezdecké plátové zbroje. Když to tam má, je určena k boji pěší. Proto nemá žádnou ochranu rukou ani nohou. Aby se v tomhle pohybovalo. No, takovou zajímavostí na mé zbroji je to žebrování. Ano, všiml jsem si. Řekl bych, slušivá ozdoba. Ano. Nikoliv milosti. Ne. No, jak jistě víte, platné se snaží o to, aby jejich zbroje byly co nejpevnější, aby co nejlépe odolávali útoky. Jenže toho mohou dosáhnout pouze dvěmi způsoby. Buď přidají materiál ze sílí tu zbroj, jako je tohoto staršího typu, To je příliš těžké. a nebo na té zbroji vytvoří různé profily, jako jsou tato žebra na mé zbroji. Těm žebrům se říká kanely a tomuto typu zbrojí se říká zbroje kanelované nebo maximiliánské. Nechcete s tím pomoct, kapitáne? Když by vaše milost byla tak laskavá, Aspoň se na to zbroj podívám.